Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete hrát Fortnite na mobilu. A to i v případě, že váš mobilní telefon nesplňuje hardwareové požadavky pro hraní Fortniteu. Nejprve je dobré se ujistit, zde oficiálně vám půjde stáhnout Fortnite, takže stačí, když toto napíšete do Google a tady se otevřete hned první stránku, tedy oficiální stránky Epic Games. Po kliknutí na stránku už se vám tady začne automaticky stahovat hra. Tady klikneme na OK a tady dáme povolit instalaci aplikace. No a následně se nám začne stahovat Epic Games. Po stáhnutí si otevřeme Epic Games a tady už uvidíme hru Fortnite. Klikneme tedy na ní pokud vám tady vyběhne toto, tak to znamená to, že to nepůjde stáhnout na váš telefon, protože váš telefon nesplňuje hardwareové požadavky. Stáhnout Fortnite tedy jde pouze na některé telefony, které jsou uvedeny na oficiálních stránkách Epic Games. Ovšem pokud splňujete požadavky, tak vám to půjde stáhnout. Pokud nesplňujete požadavky, tak můžete zkusit následující řešení. A to je to, že se otevřeme Google, napíšeme tam toto, otevřeme si hned tuto první stránku, tady klikneme na stáhnutí, odkáže nás to na tuto stránku, kde klikneme na continue, dáme tady stáhnout. Jelikož stahujeme z neznámého zdroje, tak nás to tady upozorní, že to může být škodlivé a my dáme přesto stáhnout. U některých mobilů vám to možná nepůjde stáhnout, takže běžte do nastavení. V nastavení vyberete zabezpečení. V zabezpečení kliknete na další nastavení. A zde vyberete Instalovat aplikace z externích zdrojů. Sedeme tady až na prohlížeč Chrome a otevřeme si ho a dáme povolit. Po stažení na to klikneme a otevřeme si to. Tady klikneme na Instalovat a nainstalujeme si Fortnite. Po otevření by vám to mělo fungovat. Mně osobně to nefungovalo, zkoušel jsem to i na dvou telefonech a vždycky mi to napsalo, že je problém s CPU. Tuto metodu jsem viděl u hodně návodů v zahraničí a lidi tam psali, že jim to funguje, někdo psal, že nefunguje, takže můžete to vyzkoušet, možná to někomu bude fungovat, možná někomu ne. Další postup bude cloudové hraní. Tento postup bude fungovat všem. Nejprve si ukážeme cloudové hraní přes Xbox Cloud Gaming. Napíšeme to takto do Google a otevřeme si hned tuto první stránku. Tady bude zapotřebí si přidat účet, takže klikneme nahoře na tuto ikonu a tady vlastně zadáme účet Microsoft. Pokud nemáte ještě účet vytvořený, tak si můžete vytvořit i nový. Po přihlášení si tady vybereme Fortnite. Klikneme tady na hrát, poté budeme muset chvilku počkat, než se dostaneme na řadu. Upozorňuji, že to trvá delší dobu a když počkáte, tak už se nám tady načte Fortnite. Po chvilce se nám to tady načte a můžeme si zahrát Fortnite. Toto cloudové hraní je velice náročné na internet, respektive já jsem to hrál na nějakém průměrném internetu a fungovalo to docela dobře, občas se to nějak seklo, ale nebylo to nic hrozné. Pokud byste hráli na nějakém slabším internetu, tak tam bude docela problém, protože ono je to vlastně streamováno přes internet. Můžete také využít druhou metodu a to je hraní přes Nvidia. Stačí, když půjdete do obchodu Play Vyhledáte si tam tuto aplikaci a stáhnete si ji. Po stáhnutí půjdete na stránky Nvidia, tedy na stránky cloudového hraní. Odkaz bude v popisku videa a tady kliknete na Join Today. Zde si můžeme vybrat z několika předplatných a sedeme úplně dolů, kde máme předplatné, které je zdarma. Klikneme tedy na Join, tady si zase vytvoříme účet. Po vytvoření účtu se vrátíme zpátky do aplikace a po přihlášení v aplikaci si tam vybereme Fortnite, klikneme na Hrát, tady klikneme na Připojit a vlastně si to propojíme s Epic Games. Když se nám to propojí, tak zase chvilku počkáme, no a následně můžeme už hrát Fortnite. Pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz o tohoto videonávodu, tak to dotaz napište do komentářů, no a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak je budu když tak učiníte. Mějte se a nashledanou.